Říkám do Hanumanu, kam chodím trénovat. Jsem na to hrdej, hej, potkávám Machajdu. Když se jdu převlíknout, zdravíme se ústupu. Jdu se rozcvičovat, bogy mu pobíhat. Nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat. Na fyzičku jedu pořád Angličany. To abych vydržel fightovat 3x2 minuty. Jdeme na lapy, Bibli podrží. Osobní trénink od Ondry je motivující. Je tu úterý, oddílovej test, svouhodinovej trénink, při kterým sotva chytám dech. Jedeme drily, nácvik a technik. Každý mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu. To když narazím na spejbla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou. Jak mu v klinči dát pořádnou dávku kolenou. Páka si se mnou hází ze strany na stranu. Má tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra štafla rychle jako ples. Zubu ševrňaty mám fakt veliký respekt. Jak spousta super lidí, s kterýma se vystřídám. A to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s másou. Zábavný vypínání na spotky s písou. Mám před sebou konečně další zápas. Bez chráničů se budeme pěkně šípat. Nemůžu se dočkat, pár dní na relax. Už jenom ladím váhu, abych mohl boxovat. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai, neporazitelný dým. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai, neporazitelný tým. Skoro připravený, sedíme v backstage. Ještě čekám, až Petr připraví tapy. A je tu nástupovka, děláme jí pohnou. 9x10 udělá stylou show. Teď přichází na řadu tanec Vajkru. Ctívám svýho trenéra, to je ten pravej supercrew. Začal zápas, jsem lehce nervózní. Adrenalin způsobil, že nejsem tak aktivní. V klinči prohrávám, jsem trochu mimo. Modlím se, ať už sakra skončí to první kolo. Už ležím na zemi, rozhodčí mě počítá. Jsem zpátky na nohách, Marpo jen tak nevzdává. Je tu pauza, Petr mi radí taktiku, se kterou svýho soupeře totálně rozštípu. Ještě si odpočinu a trochu napiju. A je tu druhý kolo, který jasně vyhraju. Lehce povoluju, přebírám útoky. Kombinace zakončou tvrdými low kicky. Když seš do klinče, strhnu tě na zem. Nevíš si vůbec rady, jak Hans Gut se Spejblem. Když pošlu round kick, snažíš se ho chytnout. Je to rána, že se můžeš sotva nadechnout. Chci prostě vyhrát radši KO nežli na body. Proto tě vypínám pořád i typem do huby. はい、畠山さん、ここまでどう見てますか？そうですね、キッド選手の Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai, neporazitelný tým. Muay Thai, bojuj, abys žil. Muay Thai, bojuj, abys vítězil. Muay Thai, umění 8 končetin. Muay Thai, Hanuman.